Dneska si budeme povídat s Václavem Paličkou o tom, jak kraj schání strategické investory. Jak takové jednání probíhají? A co se v našem kraji chystá a děje. Posloucháte podcast Drožní. Posvítíme si na podnikání v Moravskoslezském kraji. Čau patrioti, vítáme vás u našeho dalšího podcastu. Dneska jsme si tomu pozvali koho? Ahojte, dneska zde máme velmi zajímavého hosta, je to Vašek Palička. Vašku, ahoj, vítám tě u nás ve studiu. Ahoj kluci, vás zdravím. Já jsem moc rád, že po, teď řeknu, asi 11 letech, kdy se známe, tak že si s toho můžu ještě takhle popovídat i v našem podcastu, protože já víceméně znám víc takové lidi, co podnikají, živí se tím, že mají nějaké firmy. Takže já moc k tomu veřejnému sektoru moc nezabrouzdám. A nicméně, jak si pamatuju, že už v těch 11 let, co se tam sem tam vídáme na těch akcích, tak vlastně tebe mám v té klonce, teda aktivní, zajímavý vlastně člověk té veřejné správy, což moc takový upřímně neznám. Jako, jo, že to, takže to jsem ještě jednou rád za to, že jsi přišel a v současné době máš na starosti MSIT, neboli Moravskoslezské investice a development. Předtím si působil na ostravském magistrátu. Máš za sebou zajímavé projekty typu Hrabova a tak. Tak necháme to říct toho stanem. No tak já chci Vaška vychválit samozřejmě nejdříve. Ale jenom chci říct, že opravdu moc takových lidí neznám, takže jsem rád, že jsi mezi náma tady. Jo, já jsem taky rád, že jste mě pozvali. No v zásadě je to tak, jak říkáš, no, já jsem vlastně už, jsem rodilý Ostravák a vlastně po škole jsem měl takovou tu myšlenku, že chci něco i jako kdyby tomu městu nebo tomu regionu vrátit. Takže jsem, a po to byly složité peripetie, nakonec nastoupil na ostravský magistrát s tím, že tam budu vytvářet vlastně kompletně systém evropských dotací. To je ale fakt jako pravěk, to je rok 2003, takže je to hodně dávno a někde jsem se postupně vlastně zapojil do všech různých dalších agend od vlastně výkupu pozemku pro Mošnovskou zónu přes vlastně velké strategické projekty městské a myslím si, že od roku 2007 jsem se stal vedoucím odboru ekonomického rozvoje tenkrát, dneska strategického. A tam jsem vlastně vydržel celou dobu. Samozřejmě pracoval jsem s panem primátorem Kajnarem, že dlouhých 8 let, když byl primátor a pak vlastně s panem Macurou. Takže zase dva různé světy a vlastně před Teď to bude akorát dva roky, kdy vlastně jsem vlastně šéfem regionální rozvojové agentury. Ono se ta agentura jmenovala dřív Agentura pro regionální rozvoj. Byla zřízena nebo založena už v roce 1993 jako první agentura, když jsem studoval tenkrát na škole a uvažoval jsem, jako kde bych chtěl pracovat, tak jsem si říkal, tam bych chtěl jednou na té agentuře dělat. Oni dělají takové smysluplné jako projekty a vlastně před dvěma roky jsem tam nastoupil do té řídící pozice. To je docela frajeřinka si to říct na škole a pak to tam fakt jako, fakt tam dostat. No jo, ale přijde ještě z vrchu, jakože, jako bys tam celé sestoupit. To je taky něco. Takže primátoři, hejtmani se mění, vaše Palička ve veřejném sektoru v tomto oblasti zůstává. Ku podivu je to tak a já teda jsem samozřejmě apolitický absolutně, to, co řeším, tak snažím se jako kdyby těm lidem ve vedení dělat support a snažím se, aby prostě ty projekty, které se řeší a které se připravují, aby byly smysluplné a aby prostě se využili maximálně třeba dotace nebo zase nevyužili, kdy to nemá smysl a má smysl spíš řešit jiné jako stránky, ale aby prostě ten rozvoj někam směřoval. Takže to je můj takový životní osud. Co třeba za těch vlastně 20 let, počítám správně, přes 20 let, když jste u všeho byl, tak co zpětně takhle hodnotíte jako ten, nějak na co si jako večer ohlídnete a řeknete si, to se tady povedlo, jako co? Ale tak ono vždycky, jako u všech těch projektů je to tak, že každý z nich má vždycky své fanoušky a své jako odpůrce, že jo? Ale to, co si myslím, že se podařilo, tak myslím, že od roku 2007 jsme jako Ostrava začali čerpat vlastně docela hodně finanční prostředky
A my jsme teda rozjeli přípravu docela hodně projektů. Zrevitalizovala se vlastně kompletně řeka Ostravice, udělal se tam vlastně série několika projektů. Řešil se tam mimochodem, o tom zase lidé možná neví, odpadovod z biocelu, tenkrát Paskov, který se potřebovalo dostat jinam, tak aby prostě to prostředí bylo kulturnější. Řešil se projekt Loděnice, nábřeží, že jo, řeky. Hodně se řešila příprava lokalit, řešila se průmyslová zóna Hrabova. Ta se řešila v situaci, kdy v Ostravě prostě bylo 17% nezaměstnaných. Kdy opravdu ten přechod a ten těžký průmysl dostával zabrat a investoři moc o nás jako kdyby nejevili úplně zájem a vždycky jako spíš směřovali někam k Praze nebo k hranicím s Německem, s Rakouskem a na hranice s Polskem se moc nikomu nechtělo. No a vlastně připravit tu lokalitu byl takový drive a impuls pro to, aby vlastně tady vznikla plocha, kde by mohli přijít. A pamatuju si na jednání s prvními investory někdy dlouho v noci a byly to určitě zajímavé příběhy. A když přišli první, tak přišli další, že? Takže to potom... Takže vlastně Hrabová, ušlo v poslední době třeba Hrušov, že? Ten se podařilo udělat z brownfieldu. Sice jako brownfield to byl sociální, nebo řekněme, byl to bývalá čtvrť, že? Bytová. Ale i tak byly tam černé skládky, ale využitý pozemek vedle skládky vlastně k OZA oficiální, jo, a podařilo se ho, myslím si, že docela dobře. Tam dneska headquarters vlastně Sportissima, kde stáhli vlastně veškeré aktivity z celé země vlastně do Hrušova. Mm-hmm. Hodně jsme podporovali vlastně vědecko-technologický park nebo T-park, kde vlastně vznikly dvě nové budovy z evropských dotací. A celkově, kdybych měl reagovat na ten dotaz, tak je to tak, že na to se mi zdá, že to bylo období, které jako nejvíc šlapalo po výrobě, jo, a fakt jelo těch projektů hodně. Na druhou stranu potom vlastně nastoupil nový pan primátor s novými ideály a ideemi, kdy najednou už nebylo úplně podstatné, jako kolik těch projektů vznikne, taky ta nezaměstnanost docela dost padla a některé tyhle věci se podařilo vyřešit. Udělala se Dovka, že jo, dělali se projekty Prodloužené ulice Ruské a všechny tady tyhle infrastrukturní věci. A více jsme se jako kdyby zaměřovali víc na kvalitu. Jo. Takže méně dotací, více kvality, více rozvahy, více architektonických soutěží a myslím si, že tady v té etapě života toho města to bylo určitě jako taky fajn. Takže oba dva ty světy. Máš velký přesah vlastně napříč všemi projekty, nebo víš, co se kde tady asi dělo, šustlo. A možná tím teďka krásně můžeme navázat vlastně na MSID, protože nevím, jestli úplně všichni naši posluchači ví, co to je MSID, nebo předtím Agentura pro regionální rozvoj, pokud se nepletu, tvé vysněné zaměstnání teda. Tak jako nevím, možná jenom v krátkosti. Nevím, jestli je pořád vysněné, ale samozřejmě jako v té době, kdy člověk je na studiích, tak to tak vnímal. Tak možná, proč jsi tam nastoupil, co děláte a kam to celé směřuje? Hele, je to obvykle, že vlastně všechna města, regiony si vytvářejí pro ty rozvojové záležitosti vlastně agentury. Funguje to tak vlastně v západní Evropě, funguje to tak ve Vídni, funguje to tak v Německu. A u nás vlastně existuje od roku 1993 agentura pro regionální rozvoj, která by vlastně měla ten rozvoj nějak činit. Já jsem se tam vzdal samozřejmě ze všema z toho vedení už z minulosti, protože jsem s nima už se spolupracoval z pozice. A jenom se doptám, a proč to tak dělají? To nestačí vlastně ten úřad, jako pro lajky si řeknou, jakoby tak mají tu krásné sídlo, ten úřad, tak... Ten úřad je docela svázán, jo. Já jsem to viděl, že jsem měl na starosti ten odbor strategického rozvoje, kde prostě ta byrokracie, prostě ať chceme nebo ne, ta digitalizace, ta veřejné správy a všechny ty předpisy vlastně způsobují jistou dávku nefunkčnosti. Jo. Kdy vlastně hodně věcí se řeší jako papírování, e-spis a všechny tady tyhle věci. A když to tak řeknu pro ty mladé, kreativní, nadějné, které by člověk rád měl v týmu, tak tohle nejsou úplně atributy, které by jaksi byly pro ně ty ceněné. To znamená, dneska je velmi jako kdyby složité do těchto týmů dostat prostě kvalitní lidi, protože prostě to je
samozřejmě do jisté míry zkusnatělý systém, je primárně zaměřený, nebo je to vlastně uděláno pro státní správu, to znamená pro výměnu nějakých papírů v rámci třeba stavebního řízení, ale v těch, když to tak řeknu, kreativních samosprávných agendách je to velmi složité, prostě tam dosahovat těch cílů a hledat tam ty pravé lidi. Takže je to vlastně nástroj pro tu flexibilitu lepší, větší, vlastně z toho vyčlení bokem. Ano, ano. A ono taky agentura zní trošku líp než úřad prostě. No tak já to chápu u sebe jako genezi a jako myslím si, že dlouhodobě to prostě směřovalo tak, že buď by třeba město Ostrava jako kdyby založilo svou nějakou rozvojovou agenturu a ideální stav, kdyby rozvoj prostě Ostravy a kraje fungoval jako dohromady, že? Kdyby prostě byly ty světy byly propojené a o to se i teď snažím, protože mám samozřejmě spoustu lidí znám na městě a spoustu lidí na kraji. Já se snažím pořád ty dva světy jako propojovat a zbližovat. Takže MSIT vlastně je agentura Moravskoslezského kraje, vaše vlastně vysvětá akcivka. 100% vlastněná. 100% vlastněná Moravskoslezským krajem. A vaším účelem nebo smyslem té akciovky nebo posláním? Je vlastně rozvoj toho území. Jo? A samozřejmě je tam část, která se zabývá marketingem investičních příležitostí, to znamená ploch, kde by mohli noví investoři přicházet. Ale obecně to, proč vlastně jsem tenkrát na agenturu šel, tak bylo, že se chtělo, ať se posílí takové to lákání těch investorů. Ať se posílí celá tady tato činnost vůbec obecně v rámci kraje. A k tomu, abychom to dosahovali, tak samozřejmě potřebujeme mít plochy, kde by ti investoři mohli přicházet. Že? Takže já to, co jsem vlastně dělal, takže jsem zmapoval, jak to funguje na ostatních městech a snažím se vlastně to, co jsem dělal v Ostravě, to znamená třeba připravovali se plochy. Dneska víte, že se staví lauby, staví se u jatek, se staví nový barák, vlastně Link City. Dělalo se spousta projektů vlastně i v navaznosti na Karolínu, těch dopravních, infrastrukturních. Tak se vlastně snažím tady tenhle jako best practice u nás v regionu vlastně jako kdyby posouvat i dál do toho regionu, do těch měst. Takže třeba spolupracujeme s Fridkem Místkem, s Kopřivnicí dělali nějaké projekty, s Horním Benešovem, jo, dělali jsme i prostě i menší města jako Klimkovice. Ale vždycky se snažíme pomáhat té samosprávě nebo tomu vedení té radnice třeba v nějakých rozhodnutích nebo v nějakém nasměrování. Takže to je něco mezi marketingovou, konzultační a developerskou agenturou. Přesně tak. Jak moc MSIT pracuje s veřejnými pozemky nebo s pozemky vlastně města de facto kraje a jak moc třeba i skupuje strategicky nějak? Zatím jsme řešili, my tam máme ještě jednu takovou oblast, možná nedalo by se říct strategickou, protože tam jsou i takové ty strategie. Jedna ta strategie se týká pohornické oblasti, vlastně jak dál rozvinout pohornickou oblast po té, co vlastně ta těžba končí. A jedna z těch věcí, krom třeba krásného projektu Gabrieli, který bych přirovnal možná něco jako k Trojhali, je to oprava vlastně starého dolu a snažíme se v blízkosti toho kostela udělat takové místo setkávání těch skupin a těch myšlenek vlastně na tu bývalou éru. Tak to, co je potřeba, tak je potřeba tu ekonomiku samozřejmě rozhýbat. Jo? To znamená, usilujeme o strategického investora, snažíme se komunikovat a pomáháme s přípravou velké zóny na Barboře. Krom toho vlastně tam jsou plochy po bývalých dolech, jako jsou Lázy nebo projekt Staříče, kde vlastně usilovně komunikujeme ze společnosti Diamo, která je dneska vlastní. A vlastně se státem, s ministerstvem průmyslu a s Českou republikou řešíme vlastně jejich budoucí development. A zatím to vypadá tak, že by ty pozemky nemuseli přecházet na kraj, že bychom je nemuseli skupovat, ale že vlastně vytvoříme nějakou společnou entitu s ministerstvem průmyslu a ty pozemky vlastně dostane od Diama jako další státní organizace. Takže i se podařilo, že nemusíme, že tak řeknu, z krajské peněženky vytahovat peníze na jejich odkup. Mě teď napadla jenom taková zajímavá otázka, nevím, jestli budeš schopen na ní odpovědět, když tak řekni, že nevíš nebo to, ale kdybych byl teďka třeba posluchač třeba z Prahy, který zvažuje, že by se vrátil zpátky, tak
První část otázky, jako kde bys mi doporučil, kdyby se měl nastěhovat, kde prostě, kde bys ty rád bydlel, nebo možná kde ty sám teďka rád bydlíš. A druhá otázka, kde bys se rád bydlel z pohledu toho, kde se to z tvé zkušenosti nebo pohledu, co v našem teďka pracuješ, změní co nejvíce do pozitivna. Jako kde ten skok bude největší. Já si myslím, že právě ty velké příležitosti, pokud se nám to podaří rozhýbat trošku s investory, tak se můžou naskytat právě v těch obcích, jako je Orlova, Havířov, Karviná, protože... Havířov, prostě, ano. Tak jo, to jsem naslyšel. Všichni víme, že tam už to může jít jenom nahoru. Že? protože samozřejmě Leska tam jako kdyby ten rozvoj úplně ledí. Takže pokud by se podařilo, že by přišel do kraje velký investor strategický, který by, dejme tomu, byl impulzem, protože za ním, tak jak třeba kdysi v případě Hyundai přišlo spousta subdodavatelů, kteří by pak obsadili třeba ty Lazy nebo další plochy, které tam jsou, tak by to bylo pro ty města jako dobrý a samozřejmě ty ceny pozemků a tak dále. Takže to je skokan roku. Havířov, Orlova. Byl by to game changer. Havířov poslední, první byla Orlova, jo. Brzdí. No, byl by to určitě game changer a určitě by to jako těm obcím tam pomohlo, ale jinak samozřejmě já se cítím dobře v Ostravě, jsem rodilý Ostravák a prostě mám to město rád, no, takže určitě Ostrava. Zároveň otázka centrum nebo Poruba? A já za sebe centrum, protože centrum to je vždycky to, kde přijedou všichni. A já vím, že máme vlastně de facto 3 centra, že jo, v té Ostravě. Ještě nesmíme zapomenout na jižní město, kde je taky centrum. Oni to říkají, ne? Což je takový handicap, jo, těch 3 center, té policentrické struktury. Ale když přijede nějaký zahraniční návštěvník nebo někdo, nějaký visitor do toho kraje, tak prostě logicky zavítá do centra. A to centrum musí být prostě v tom ohledu to nejlepší, co máme, abychom to město uměli prodat. No. A je teďka? Přijde vám, že se to jako posunulo, nebo... Už máme centrum, na které můžeme být jako hrdí, protože no. Vím, že před 10 lety, 15 všichni se smáli. Já jsem se teda nesmál a teď už se nesmíju vůbec, čem to rozmlouvám, ale zajímá mě taky jako názor. Jako spousta lidí, co třeba jako přijde po nějaké době z Prahy, že jo, nebo se tady jako se s náma potká a říká, že nějakou dobu to nebyli a že vidí, jak se to prostě rozvinulo, jak je to dynamické. Tak to nás vždycky těší, ale já spíš vnímám jako ty negativa, že jo? Tak jako když jsem v centru a vidím, že tam je barák, který je na spadnutí, tak a jdu okolo s investorem, kterého se snažím přesvědčit, aby tady investoval a nechal tady své peníze, tak úplně tomu rozumím, že byť to neřekne jako doslova, že se nezeptá konkrétně, že minimálně mu to šrotuje v hlavě, jako co to je za město, že prostě ještě v té centrální části jsou prostě baráky, které nejsou upravené, které chatrají a podobně. Jo. Čili já si myslím, že ty rezervy samozřejmě jsou a myslím si, že ale jako připravují se nebo byly připravené projekty, které to mohou do jisté míry změnit. Jo. A ono to vůbec, jako když se bavím o těch projektech, tak jsou projekty udržovací, že, které to město musí dělat, nebo ten kraj, to jsou opravy silnic, tak ať tam jsou zajištěné ty základní potřeby, ale jsou projekty, které dokáží jako posunout ten rozvoj jako v čase. Jo. A nevím, že v minulosti jsme hodně řešili, jestli podporovat tu dolní oblast Vítkovic. Vím, že hodně panovaly názory od různých jako lidí, politiků, že by se to mělo zbořit, že by se tam měla udělat nová jako kdyby plocha pro investory a že by to tam být nemělo. Nakonec vyhrál ten druhý, jako kdyby názor a dneska to je věc, na kterou můžeme být jako kdyby pyšní, nebo je to jedna ze zajímavostí. Když si mě navštívili šéfka katedry architektury z Londýna se svými studenty, že tu dělají nějakou seminárku a já jsem pak někde tak jako mezi řečí na chodbě jsem se jí ptal a říkám, hele, tak co si myslíte o té Ostravě, jo? Tak jako z toho Londýna a ona říká, no, hele, vy jste prostě úplně stejní jako každé jiné průmyslové město, jo. Ale to jediné, co tady vy jste ten industriál povyšili, to je prostě unikát, jo. To je to, co tam máte, to je unikát, to musíte prostě dostat do všech marketingových, prostě my s tím průmyslovým dědictvím umíme pracovat, všude musíte nasekat lofty, jo, a tady tyhle prostě byty a prostě to je ten váš drive, který se můžete pištit, jo. Vždycky to město musí najít něco, kde je silné, co jako se dobře odehrálo. No a to jsou ty projekty, které
jsou důležité a dokáží vlastně to posunout ten rozvoj v čase. Jo. To, že se opraví, když tak řeknu, opraví se kus nábřežní zdí, jo, kolem řeky, nebo tak to je takové docela běžné. Jo. Ale to, že se udělá dovka, tak to je výjimečné. Další takový projekt, který může být, je třeba stavba knihovny, že jo, Černé kostky, nebo to jsou věci, které se týkají třeba koncertní haly, že jo. To je vůbec unikát. No. Posloucháte podcast Drožní. No ještě když se vrátím k těm jako rozpadlým barákům v centru, tak to je samozřejmě jako téma, které řeší jak laici, tak evidentně jako odborníci. Tak možná jako pro vás velmi prostá otázka s jednoduchou odpovědí, ale jak je to teda možné, že tady opravíme Ostravicu a hned vedle je prostě dům hrůzy, který evidentně má jako potenciál, kdysi to byl překrásný barák, ale teď se už 40 let nebo 30 let rozpadá. V čem je ten problém? No nevychází to ekonomicky, že, pro toho soukromého vlastníka. No tak je to tak, jako kdybyste to vlastnil vy, že, tak taky čekáte, že to jednou vzroste v čase, že, ta cena. Ale pokud byste se rozhodl do toho investovat, tak jsou to prostě stovky milionů, které se vám musí vrátit, že? Je to nějaký business case a prostě on tady žal ještě prostě úplně v Ostravě nefunguje, jo? To, co tady moc neběží, je třeba kancelářský trh. Jo, a víme, že tady máme Tieto, víme, že tady prostě jsou nějaké centra, hlavně v té budově na Karolíně, že? V té od bývalé od Pasery Invest, dneska to tuším vlastní RT Todax. A tam ty firmy jsou, jenže ten kancelářský trh v Ostravě funguje hodně tak, že když se postaví lepší barák, tak většinou ty firmy jako lepší přejdou, to je to, že přišlo do organiky. A prostě nové, jako kdyby úplně nepřicházejí. To hodně souvisí s vzděláním, hodně to souvisí s jazykovými kompetencemi, jo, jako vím, že jsme řešili hodně podporu těch shared services, jako kdyby těch center sdílených služeb. A vím, že když jsem se bavil s některýma z firem, které odešly od nás do Krakova, tak jsem vlastně se pídil potom, proč. Říkali, že nemůžu sehnat lidi, co umí anglicky. Plně jako easy. Říkali, prostě jako, prostě my tady jako neseženem a když prostě tvrdí, že umí anglicky, tak prostě je, jako neumí, no. Okay. Jako je jich méně, takže tam cítím jako na Ostravsku velké rezervy, souvisí to s vysokýma školama, se vzděláním, s tím, že mladí, a to je vlastně ta navaznost, že ti mladí často odcházejí za lepší prací. A to se pak projevuje v tom, že v centru je barák, který je není úplně opravený a víte dobře, že Ostravice sama jako měla hodně na kahanku, že? A že to bylo hodně velké úsilí ze strany města, aby to dopadlo tak, jak to dopadlo teď. No. Takže ty neopravené domy většinou je to dáno tím, že to vlastní nějaká soukromá osoba, která to prostě nechce prodat. Není to, že by město nebo kraj si to drželo a nechtělo to zrekonstruovat. Ale by to možná i prodala, ne? Jenom to nikdo nechce koupit. No, já si myslím, že úplně, my jsme měli kdysi takový krásný projekt, jmenoval se to Refill, to je někde z Holandska nebo někud jako ze zahraničí. A ne, oni to dělají tak, že když tam jsou takové tyhle baraky, oni jsou všude, jo? To není jako, to není jenom Ostrava, jo? To, takové baraky najdete všude. A oni to řeší tak, že jdou za těmi vlastníky a dělají tam takzvané dočasné využití, že jim nabídnou, že tam třeba bude nějaký startup, nebo tam prostě někdo bude za snížený nájem a bude to nějak jako kdyby fungovat. Ten najednou ten soukromník uvidí, že se tam něco rozjelo, ten nájemce zjistí, že mu ten biznis jede a postupně se tam možná ten matchmaking dostane, že prostě řeknou ano, jdem to opravit. Jo. Já vím, že v minulosti jsme třeba řešili, no ale u nás to narazilo, jo. My jsme ty vlastníky jako kdyby obcházeli, ale většina z těch vlastně vůbec nechce ani komunikovat, jo. A jsou to různí vlastníci, jsou to různí jako z Albánie, jo, mají to různě překoupené od různých dalších skupin. Takže tady ani nebývají tím pádem. Nemají k tomu vztah. Nemají k tomu vztah, přesně fyzicky tak. Fyzicky je najít, je třeba složit. Ano, koupili si dům v Ostravě a čekají, až vzroste v ceně, jo. A je to prostě na památkové péči samozřejmě, ať nějakými represivními metodami se snaží je jako kdyby motivovat. Vím, že teď se změní ten zákon o té daní z nemovitosti, že aby i ti u těch nevyužít, aby tam bylo větší tlak na ty vlastníky, aby s tím něco dělali. No. Když se vrátím zase zpátky na to Karvinsko, tak tam teda čekáme na ten Game Changer.
V poslední době se o jednom takovém mluví. To má MSIT ve své dikci? Jo, jo, my jsme vlastně se snažili usilovně hledat strategicky, že to je asi to, co by jako to otevřelo to území, nebo co by pomohlo v tom rozvoji velmi. Jo. A, takže jsme jako dlouhodobě spolupracujeme samozřejmě s Czech Investem, s ministerstvem průmyslu a nějakou dobu jsme komunikovali vlastně se strategickým investorem, tam to úplně nevyšlo, teď je aktuálně druhý. Navízeli jsme mu právě lokalitu nad Barborou, ale prostě když tam přijel ten nejvyšší management té společnosti, tak prostě řekl tady prostě 200 miliard korun nezaparkuju. Jo, prostě nevěřím tomu, my jsme mu dávali studii, že to podolováno, už by jako, že to ne, že samozřejmě ty aktivity a ty důlní činnosti už jako tam nejsou. A čeho se teda obávali? Nebo... No, tak samozřejmě obávali se toho, že prostě statiky, protože ta výroba, dejme tomu, je docela přesná, jako kdyby potřebuje přesné seřízení těch linek, je to hodně automatizované. Takže jim se tohle nelíbilo, nelíbilo se jim to, že tam je docela jako převýšení v té ploše, jo, místy fakt docela velké. A prostě často ti investoři se rozhodují na základě pocitu, jo. Není to vůbec jako, je to prostě intuice, jejich pocit a prostě on... Takže přijela prostě partička lidí, ti prošli a řekli... Přijela první partička, pak přijede druhá partička, kteří jsou mladíma. A pak až tady byl někdy fakt na přelomu roku ten nejvyšší a ten nám prostě řekl, buď nám nabídnete jinou plochu v rámci Moravskoslezského kraje nebo České republiky, anebo vás vyřazujem z toho dalšího jako z dalšího vlastně řízení. Tam vznikla potom ta Lutyň? Na základě toho vlastně vznikla ta Lutyň, protože jsme hledali plochu, která má dostatek elektřiny, která je dobře dopravně napojená, a která je vlastně hodně celistvá a kde pokud možno stát vlastní docela jako dost pozemku. Jo? A z všech těch jako věcí, a to jsme fakt zmapovali všechny brownfieldy, všechny plochy OKD, Asentalu a tak, jak to různě přešlo, že jo, toho státu v minulosti, tak vlastně všechno a bohužel žádnou takovou plochu, kde on chtěl vlastně nakonec přes kolem 230-240 hektarů. Tak prostě nic jiného jsme nenašli než tu Lutyni. Takže i když nás to, a říkám to vlastně dneska i na těch debatách, i když nás to letěší, tak prostě se snažíme ověřit, jestli by tahle plocha byla vhodná. Takže je to momentálně postaveno tak, že buď to bude tam, anebo vlastně nikde v Moravskoslezském kraji. Pravděpodobně ani včera. A bavíme se o té gigafactory, jestli takhle můžeme úplně říct. No, my nemůžeme říkat typ té produkce a ani investora. A my s tomu můžeme. Jsme tak slyšeli jenom. No. Takže... Nemůžu potvrdit ani vyvrátit, ale samozřejmě takhle to nějak funguje a takhle se to snažíme připravovat. Takže my jsme teď jako agentura zadali vlastně všechny ty posudky, všechna biologická hodnocení, všechny ty testy geologického podloží. A vlastně už se spolupracujeme s nově vzniklou státní institucí, což je státní investiční rozvojová společnost, která údajně vznikla po vzoru i trošku MSID, že prostě jako kdyby vyčleněná z toho státu, aby právě vlastně připravovala ty plochy státu. A to vlastně teď, jak vznikla, tak i vlastně budeme ty výsledky těch studií a všechny ty věci předávat a oni už budou pokračovat s tím s tou přípravou té lokality. Já možná jenom doplním teda ohledně toho velkého strategického investora o nějaké data, co jsem se já k něma dostal, tak když tak budu, jestli mi to můžeš potvrdit, vyvrátit nebo nekomentovat. Ale těch 7 000 pracovních míst jsem zaslechl, ale má je to být vyšší přidaná hodnota. Je to tak a takhle to komunikujeme, že prostě při obdobném typu a rozloze a typu výroby by měli vytvořit vlastně v té finální etapě, což bude třeba až za 10-15 let. Jo. To není jako ze dne na den. Jo. To bude postupně. První etapa má mít 1800 lidí. A v té finální by to mohlo být až 7 000 a celková investice by měla dosáhnout až 200 miliard korun. A co jsou teda ty jako překážky, když už jsme u toho, že investor teda má dobrý pocit, všechny partice tam byly, tak se jim to líbilo, tak teď se dělají, chápu, že tuhle fázi máme za sebou, teď se dělají teda nějaké jako testy, posudky a tak dále a potom teprve do toho vstupuje nějaké, řekněme,
město do toho ještě bude mluvit, nebo občani, nebo to jenom jako tohle už jenom marketingová, řekněme, nějaká jako komunikace? My teď děláme vlastně všechny ty, nebo snažíme se odhrát takovéto cvičení na té přípravě té plochy, to znamená rozvrhnout jí. Tam velmi úzce jako komunikujeme s těmi obcemi, hlavně s obcí Dolní Lutidě, s těmi občany. Pošla jste zaznamenali, já jsem se tam účastnil už dvou takových velmi náročných debat s místními občany. Minulý týden jsme tam dokonce byli i se Stánkem, ať mají dostatek informací o tom projektu, takže vlastně informujeme, říkáme jim, jak by to mělo vypadat. Navrhlo velmi, velmi úzce, vlastně se snažíme spolupracovat i vlastně s ekology, protože blízkosti je ptačí oblast, natura, není to vlastně, nejsou to ty pozemky přímo, ale je to vlastně v sousedství. Takže ten projekt, a musím říct, že i ten investor, pardon, je velice jako kdyby chce být zelený a chce, aby ta investice byla prostě byla tady z toho pohledu dokonalá, protože vlastně sám se pohybuje, když to tak řeknu, v tom zeleném biznise a prostě nemůže si dovolit, aby to jako zanechával tady prostě nějakou negativní stopu. Takže i z toho ohledu se snažíme vlastně se SIRSem a s MPOčkem připravit ten projekt tak, ať je prostě maximálně šetrný k tomu, co je v okolí, ať je maximálně šetrný k té ptači. Naopak, ať třeba zlepší ty podmínky, ať zlepší ty hnízdiště. Dělá se tam obrovský vál, asi 300 metrový, který by měl vlastně vytvořit nějaké podmínky pro ty druhy, že, které tam jsou. Měli jsme kulatý stůl s Ostravskou univerzitou, s Vysokou školou báňskou, s těma lidma, kteří tam vlastně se pohybují i kolem toho životního prostředí, takže a postupně ta studie vlastně celého, ať tady řeknu nějaký termín a všechno by se to mělo potkat někde ve třetím, čtvrtém kvartále tohoto roku, kdyby mohl být nějaký jako relevantní už návrh. A zatím jako jsme uzavřeli i dohodu s těmi spolky takovou, že pokud by to znamenalo, že by ta oblast tam nebyla, nebo že by to mělo zásadní vliv, tak že by prostě se ten projekt nerealizoval a prostě bychom museli tu investici oželet. Co? Takže nějaké další kroky o tom, jestli se to přiklání tím sem, že tam bude nebo bude asi na konci tohoto roku? Takže to uvidíme. Mě ještě zajímalo, jako, jestli to teda všechno obcházíte vy, evidentně, jo? Jestli je těžší jako přesvědčit toho borce, co tam nechá 200 miliard, anebo tu babičku v Dolní Lutyni u Stánku? Já nevím, jestli jako obojí je složité, protože jestli ty informace jsou správné, tak opravdu v té konkurenci bojujeme s plochama, které jsou připravené, kde prostě tu jistotu toho má, přijde a rozbalí tam tu fabriku. A to víte, že dobře, že Poláci prostě tady v tom hodně šlapou, že? Takže dvě plochy, pokud vím, tak má v Polsku, jedno v Maďarsku. A prostě jako bohužel ty podmínky tam jsou lepší. Je to možná i tím, že v minulosti, a to bylo vlastně vidět i na tom městě, jo, že prostě projekty nových lokalit, nových zón pro investory se moc nedělaly. Říkalo se, že to už si soukromý sektor vlastně může připravit sám, že už je to jeho role, že to město vlastně udělalo tu iniciační roli, že udělalo první zónu v Rabové, udělalo Buštov a tam ti investoři přišli a vlastně se to nakoplo a už to jelo, takže není potřeba, aby to město už tam jako svítilo, protože ten soukromý sektor to vždycky udělá efektivněji, jo, než tak řekl úřad. A takhle to bylo řečeno, no, ale jako strategická plocha pro investora prostě v kraji ani ve městě další nebyla připravovala. Barbora nějakým způsobem taky, tam byly nějaké politické i jako kdyby niance, že jo, v minulosti, takže taky to úplně neběželo a kdybychom nějakou plochu takovou připravenou měli, ale víte co, je to úplně jedno, protože bychom stejně narazili tam, jo, a ti lidi prostě říkají v té Lutyni pořád jako to stejné, jako nám se ten záměr líbí, my víme, že potřebujeme strategického investora, ale my ho nechcem tady, postavte to v Boštově, nebo v Hrabové, nebo prostě někde jinde, my to nechcem za barákem. Jo. To znamená, otázka, kde v tom kraji vlastně by ti lidi souhlasili, že by něco takového vzniklo. Nikde. Jo, prostě někde to být musí a bohužel to tak je. Jo. A myslím si, že i když vznikala průmyslová zóna Hrabová, tak si myslím, že byly úplně stejné, jako kdyby negativní reakce. Nebyl ale Facebook, nešlo to tak jako úplně mezi ty lidi.
a prostě to město to tenkrát udělalo a pomohlo to té nezaměstnanosti hodně. No. Když jsme se teďka možná tak jako trošku zasekli u tady toho no-name velkolepého projektu, je to něco, na co vy osobně se třeba nejvíc těšíte? Protože padla tady i kostka, padla tady i koncertní sál. Co z tady z těch projektů je pro vás takové, jako, že si říkáte, to by bylo fakt boží, kdyby vyšlo? Tak já věřím, že to vyjde. Jak myslím, že kostka, koncertní sál taky. Já si myslím, že to... jako takhle. Když jsem měl možnost prezentovat tu naši plochu, dělal jsem tam prezentaci tomu nejvyššímu, tak jsem dělal o tom, jako jaké kráky máme hory, že jo, a tady tyhle věci. A když jsem mu řekl, že vlastně stavíme koncertní hálu Made by Stephen Hall, tak teprve začal mě poslouchat. Jo. Mm-hmm. Začal zjišťovat, kde vlastně Ostrava a kraj je. Jo, a teprve jsem jako pochopil, že vlastně mě začal registrovat. Jo. Mm-hmm. Čili jako z toho pohledu investic, teď nemyslím, jako samozřejmě hudba, a jo, koncerty, to samozřejmě tak jako primárně, ale z pohledu lákání investorů nás to dostává na nějakou mapu. A zase je to prostě jeden z těch game changerů, jo, který by mohl tady vzniknout. Stejně tak, pokud se podaří dodělat ta linka, že od Karolíny, pak přes ten velmi složitý nástupní úzal na vesti republiky, který je podle mě pořád třeba dodělat. Já vím, že byl jeden ze strategických projektů města. Myslím si, že jeho příprava dál běží. Pak je tam vlastně celá taková, ta by mohla být ta vládní čtvrť, kde by byla ta kostka, ta koncertní hala, krajský úřad, parkovací dům. Takže by to dostalo úplně jako jiné grády a i ta vizitka té Ostravy by byla úplně někde jinde. My máme na závěr naši klasickou otázku, na kterou se ptáme našeho každého hosta. To bude možná teď trošku jako slabší, když jsme pak v oboru. Ale pojďme. Tak, zkusme to. Vašku teda. Vy jsi měl představit, že bys byl hejtmanem Moravskoslezského kraje. V zastupitelstvu bys měl pohodovou většinu, to znamená, s čím bys přišel, to by ti všichni schválili. A čirou náhodou bych si v rozpočtu našel volnou miliardu. Co bys si s ní udělal? Tak já bych určitě část dal na vzdělání. Tam potřebujeme pořád zabrat na podporu univerzit, to by si běží. A určitě bych toho podporoval dál, jejich projekty. A zbylou část bych právě věnoval na rozvojové záležitosti, rozvojové projekty. Asi bych je nechal nějak účelově vázané, aby se takzvaně možná neprojedli v nějaké správě nebo v nějaké úpravě silnic, jo, nebo něčem takovém, ale aby byli delegovali právě na rozvojové věci, které zase ten kraj mohou posunout dál. Super, tak děkujeme a myslím, že i děkujeme za všechno, co nejenom ty, ale celé MSID vlastně pro náš region děláte, protože je to velmi důležité a snad, kdyby aspoň půlka těch projektů vyšla, tak si myslím, že budeme být na co hrdí. No já hlavně, není to jenom úloha MSID, my jsme takový ten jenom co maže to soukolí, jo, ale je to spousta jako lidí, kteří to připravují na těch radnicích, na krajském úřadě, jo, je to týmová práce, není to o tom, že to dělá 23 lidí nebo 24 v agentuře pro regionální rozvoj, ale je to vlastně spolupráce s ostatními subjekty, všemi napříč, jo? Ať jsou to města, ať je to náš kraj, ať to jsou jednotlivé odbory a já vím, že tam pracují velmi šikovní lidé a jsou velmi dobří, takže nerad bych, aby to tak vyznělo, že to je jenom tady naše práce, to rozhodně ne. Díky všem, co se na rozvoji našeho kraje podílí a ještě jednou teda díky vám, že jste přišel k nám do podcastu. Díky moc. Přihlaste se k odběru newsletteru na webu patrioti.msk.cz, kde najdete mnohem více podnikatelského vzdělání.